Jaro Klepe na dveře a pokud plánujete nějakou rekonstrukci, tak byste neměli chybět na jarním souboru veletrhů o bydlení, zahradách a designu na Pražském výstavišti PVA Expo Praha od 17. do 20. března. Dobrý den, na jaké veletrhy konkrétně můžeme naše diváky pozvat? Dobrý den, takže ráda bych pozvala návštěvníky na soubor, největší jarní soubor veletrhu o bydlení designu, interiérech a zahradě, veletrhy for habitat, for furniture for garden a bydlení nové projekty, kdy na výstavní ploše 25 000 m2 se představí. Téměř 600 vystavovatelů. Jedná se o špičky ve svém oboru, jak z Čech, tak zahraničí, a nabídnou návštěvníkům novinky pro nadcházející sezónu 2016. A co konkrétně se mohou návštěvníci těšit? Náš soubor veletrhu vlastně návštěvníkům nabídne v přeneseném slova smyslu takzvaný all-inclusive balíček, neboť návštěvník, který na tento soubor veletrhu zavítá, si může vybrat parcelu byt, dům, rekonstruovat barák, takže pořídí zde veškerý materiál, počínaje podlahami, vestavěnými částmi interiéru, jako jsou okna, dveře, schody. Dále vybaví komplet interiér přes kuchyně, nábytek do ložnic, obývacích pokojů, dětských pokojů nebo domácí pracovny. Nemůže chybět ani zahrada, kde návštěvníci můžou nakoupit luxusní zahradní nábytek, nebo si pořídit jenom květinky nebo rostliny, kterých zde bude opravdu velké množství. Nemůžou chybět ani doplňky, a takovou třešničkou na dortu by mohl být nějaký originální designový kousek. Součástí toho souboru veletrhu je také přehlídka designu Design Shaker. Jaká bude? Uh, takže Design Shaker to je takzvaná výběrová přehlídka interiéro, interiérového designu, uh, kdy každá firma prošla uh, kurátorským výběrem a představí zde, zde, zde opravdu špičkové exponáty českých i zahraničních výrobců. Uh, Budou se zde prezentovat i mladí začínající designéři, kteří zde představí své výrobky, značky a svoji práci. Budou zde i interiérová architektonická a designová studia. Součástí této akce nebo součástí této haly <kly> bude expozice Czech Retro, která jistě mnohým návštěvníkům navodí příjemné nostalgické vzpomínky a v centru této haly si návštěvník v takové designové kavárně Admontor Media Café může dát výbornou kávu, přečíst si různé časopisy o designu a architektuře a zároveň si zde může poslechnout zajímavou přednášku. Takže komplexní zážitek pro všechny smysly naše. Máte nějaké novinky, nějaké lahutky? Bude zde. Velké množství zajímavostí a novinek. Zmínila bych například legendární lampičku od firmy Drupal, která se zde představí po téměř půl století, neboť svoji premiéru měla na výstavě Expo v roce 1958. Já se velice těším na. Obrazy a stěny z mumifikovaného mechu, které vydrží téměř 15 let a jedná se o opravdu živý mech. Dále bude velice zajímavá tzv. street artová kolekce, Bins Collection, což jsou interiérové doplňky inspirované starými plechovými popelnicemi. Teď bych zmínila jednu takovou hodně, hodně velkou zajímavost. Jedná se o. Je to zajímavost pro takzvané milovníky designu až za hrob, neboť se zde představí designové rakve. Nicméně, abych trošku odlehčila teď na závěr tento rozhovor, tak návštěvníci, kteří na veletrh přijdou a navštíví stánek firmy Jelínek, která nabízí postele a ložnice z dřeviny zirbe, která má blahodárné účinky na lidský organismus a prodlužuje život a zlepšuje zdraví člověka, tak zajisté tyto rakve potřebovat nebudou, takže si myslím, že mohou zde načerpat spoustu, spoustu energie návštěvníci a inspirace novinek pro svoje bydlení a interiéry. A součástí určitě budou i doprovodné programy, odborná sympozia a přednášky. Toto je samozřejmě součástí celého souboru veletrhu, takže návštěvníky bych ráda pozvala nejen do šesti výstavních hál, kde na ně budou čekat vystavovatelé se svými expozicemi, ale i na doprovodné programy, přednášky a semináře. Tohle všechno na souboru veletrhů for Habitat, for Furniture, Design Shaker, for Garden a bydlení nové projekty. To vše na pražském výstavišti PVA Expo Praha od 17. do 20. března.